Takže čus vítej u dalšího videa a dneska si ukážeme TOP 10 míst v GTA 5. Především upozorňuji, že ty místa jsem vybíral podle mýho názoru, takže s tím nemusíte souhlasit, ale doufám, že budete mít jako podobný názor na ty místa stejně jako celkurva. A taky upozorňuji, že to určuju podle toho prostě, buď podle toho, jak to tam vypadá, nebo jak se tam dobře čiluje, nebo prostě podle té atmosféry, co tam je. Nebo podle toho, kolik věcí tam je. A ještě bych chtěl dodat, že to je v pořadí, nebo nevím, jak to nazvat, ale prostě desítka to je jako nejméně nejlepší, a tady ta jednička to bude podle mě nejlepší místo. Chápete? Nevím, jak to myslíte. Prostě jdeme na to. Desáté místo Ostrov. Tento ostrov mi přijde velmi zajímavý, protože se tady nachází taková polorozpadlá budka, ve které můžeme najít nějaký madrace a takovýhle blbosti. A důvod, proč se to místo na desátém místě, je ten, že tady prostě kromě toho, že si to tady jenom to není co moc co dělat, jediný co tady jako můžete ještě dělat je, že si tady prostě dáte 1v1 s kámošem, což jsem už taky dělal, je to docela zábava. Ale jinak to místo se mi fakt líbí a právě proto si to zasloužilo desáté místo. Deváté místo, opičí vesnice. Nevím, jak bych tohle nazval, ale toto je prostě vesnice u Mount Chiliadu, což je nejvyšší hra, pokud byste nevěděli. A žijou tady takoví neandrtálci nebo opice, nebo říkejte si tomu, jak chcete. A usuzují podle toho, že jsou prostě úplně oddělení od civilizace, mají na sobě nějaký prostě oblečení z džungle nebo co a někdy jsou tam i nazí. Ale jediný, co mě fakt vrtá hlavou, je, jak získali zbraně. Protože hned, jak se přiblížíte k jejich vesnici, tak ty agresory po vás začnou hned střílet. Je to tady velmi pěkné a dokonce je tady výlet i na Mont Chiliad a potom na nějaký vysílač. Osmé místo za Oymu Mount Chiliad. Jak už jsem zmiňoval, tak Mount Chiliad je nejvyšší hora v této hře. Kromě toho, že jsem v single playeru můžete vyjet lanovku, což mi přijde jako dost dobrá věc, tak jsou tady i dvě zaparkované motorky, krásná vyhlídka a potom nějaký můstek, ze kterého můžete sjet dolů. Je velká zábava tady buď a anebo prostě sjet s motorkou dolů. Sedmé místo, jaký jakýsi nejmenovaný most. Takže tady ten most, na kterým jezdí vlak, je absolutně nevýznamný, ale jediný důvod, proč se mi tady fakt tak líbí, že koukejte na ten výhled, to je prostě úžasný. Já vám řeknu takový příběh, jak jsem k tomuhle přišel. Jednou jsme tady s Máťou jeli vlakem a najednou jsme tady vystoupili, řekli jsme si, že to je hezký a prostě my blázni, nevím, nevím jak se to stalo, Prostě jsme tady na tomhle mostě, na tomhle obyčejném mostě strávili asi tak pět hodin, nekecám. Prostě jsme tady se nechali sekat vrtulníkama a takovýhle blbosti. Je to tady prostě, prostě je to v mým srdci, mám tohle místo fakt rád, uvidím, jak se ho vy, když tak mi napište váš názor do komentářů, ale já tohle místo mám fakt rád. Ale furt to není tak dobrý jako ty další, takže právě proto je to na sedmém místě. Šesté místo, parčík nad paletobej. Tento park se nachází na vesnicí Paletovej, která je poblíž Mont Chiliad. Je to tady velmi hezké a dokonce se zde nachází i pro lizečky. V single playeru tady občas můžete najít nějaký jakýsi únos, ale to mě moc nezajímá, takže to nebudu řešit. Dále tady je pláž a je to tady fakt hezký, hezká atmosféra, můžete tady počelovat s kámošema. A další zajímavost je, že, že to je nejsevernější bod celé mapě. Pokud nepočítám ty ostrovy nad tím, který bych jako také zařadil do toho. Páté místo. Grove Street. Tímto nemyslím jenom Grove Street, ale myslím takovou tu oblast těch gangstrů. Je to tady dost pěkný. Taky je tady ta Grove Street, tak už jsem říkal, což je odkaz na hru GTA San Andreas. Což já mám fakt hodně rád, tak to je možná důvod, proč tohle místo mám taky rád. Dále tady je strašně moc gangstrů. Který, když si na někom chcete vylízdl, tak prostě do jednoho střelíte a všichni začnou agresory. je tam potom tak 100 nepřátel a asi těžko vyváznete živý. Aby toho nebylo málo, tak nedaleko této oblasti se nachází i Skatepark, který je takový zase obyčejný, ale občas se u něj nachází v MX. -ko. Čtvrté místo staveniště. Ve středu ostrova se nachází takové staveniště, kde je hrozně mu Trump a Dobře se tam vyblnete například s motorkou nebo s BMXkem. To je fakt, to může být zábava, pokud jste tady ještě nikdy nebyli, tak to může být fakt zábava na několik minut nebo hodin. Já jsem teda tady strávil aspoň minimálně dvě hodiny dohromady, pokud počítám, že jo. A taky to můžete použít, pokud chcete co nejrychleji zablátit své auto. To také funguje. V single playeru se zde nachází obrovský vozidlo jménem Dump, což vidíte teď. To se bohužel nenachází v onlineu, ale i tak. Je to dobrý vozidlo a dá se s tím dobře vyblnout. Teď máme bronzovou medaili, třetí místo. Observatoř. Řekl bych, že snad každý hráč GTA o tomhle místě ví. Je to taková hezká observatoř, která má zajímavé parkoviště a je z ní hodně dobrý výhled. Je to odkaz na město v USA Los Angeles. Pokud pojedete po nedaleké cestičce, tak narazíte na stánek, který má na sobě obří oranžový balón. O tomhle určitě každý ví, že když do toho bohnete, tak ten míč spadne a začne se kutálet, ale tak pro ty, kteří to nevědí, tak jsem to tady chtěl ukázat. Stříbrná nedéle. Ve Vespuči bíč. Takže tato pláž, ta je fakt úžasná. Tato pláž zase odkazuje na Los Angeles. Sice k této pláži nemám zase tak dobrý osobní vztah, ale tolik aktivit, co se tady nachází, to fakt nemůžu dát na nějaký horší místo. Nachází se tu skatepark, který také zase nestojí za nic moc, protože je malý, ale jinak je dost pěkný. Potom ještě, jak, jak to tady vypadá, to je prostě nádherný. Potom další dobrá věc je to, ta, že tady kolem se nachází hodně dobrých domů, hlavně v oblasti Del Perro kde se mimochodem nachází nejkupovanější dům v GTAčku. Ale prostě ta pláž je obrovská, máte tady i jezírko, máte tady i skokánek na vodě, máte tady všude skutry. Ale jedna z nejlepších věcí na této pláži je takové obří molo, které je taky zase hodně pěkné. A nachází se tady ruské kolo a taková horská dráha, která také, stojí za prd, stejně jako podobné věci. Ale prostě je to k ničemu, ale je to krásný detail, který rockstáři přidali do Getáčka. Tak a první místo, podle mě nejlepší místo v celém Getáčku, je Mount Gordo. Toto místo zase naopak od předchozích míst je velmi neznámé mezi hráči a jedná se o horu na severovýchodě mapy. Mohl bych tady jmenovat hodně důvodů, proč to mám rád. Dejme tomu první důvod je, že to je daleko od města a já v GTAčku nejsem moc velký fanoušek toho města. Dále je to tam fakt pěkný, je to prostě nahoře, je tam velký prostor a taky v single playeru se tam nachází žiněnka, na který můžete trénovat jogu, nebo já nevím, já to moc neskoumám, protože single moc nehrou. Ale taky se tady nachází easter egg o duchovi. Do popisku vám dám odkaz na video, kde se to všechno popíše. Pokud vás to zajímá, že je to dost zajímavý easter egg. A taky se tady nachází obří jezero. Nachází se tady takový hezký strom, který vás nemine po cestě tam. U kterého mimochodem je úžasný výhled a taky si tady můžete udělat dobrou fotku. Dokonce i já jednu mám, ale teď nevím, kde, ji mám, takže ji nebudu vyhrábávat. A taky další dobrá věc je takové malé jezírko, také s krásným výhledem. No a pokud už obkružit celou tuto horu, tak na konci cestičky uvidíte krásný domeček, který byl součástí Haste to Series A Funding. A také tady vidíte maják. Takže myslím, že tohleto místo je fakt podle mě nejlepší místo v celém getáčku. Řekl jsem vám tady několik důvodů. A pokud jste na tomhle místě ještě nebyli, tak se mi rychle zajďte. velice vám to doporučuju. Tak já doufám, že se ti video líbilo. Doufám, že se mnou souhlasíš, pokud ne, tak nevadí, ale stejně, pokud o nějakých těch místech nevíš, tak se tam za podívat. Pokud máš Facebook a máš rád zábavu, doporučuji ti naši stránku Logika obchodů. Na stránce nenajdeš nic jiného, než to, že si děláme srandu z logiky obchodů. Najdeš tam tiskové chyby, najdeš tam nesmyslné srovnání cen a mnoho dalších. Takže prosím, v popisku máte odkaz, tak tam dejte like. A pokud máte taky nějakou fotečku, kterou byste chtěli dát na naši stránku, můžete nám napsat do zpráv a my ji tam dáme.